Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa z série jezení v roce 2024. Zatím jsem tu videjko neměl na toto téma, protože prakticky už jsou důležitější věci, ale jsem si říkal, že bych mohl udělat výjimku, protože dneska je speciální den. V čem je přece speciální, to říkat nehodlám, ale pro mě je. Takže kečupek. Koupil jsem si v KFCčku kurito, tak ho teda teďka jdeme vyzkoušet. Snad bude dobré a nebude moc ostré. Protože některé věci jsou tam hodně ostré a... No, co se dá dělat. Tak jo. Dostal jsem k tomu i nějaké, teda nedostal, spíš k tomu byly přes automat. Jo, poprvé se to nakupovalo přes ten KFC automat. Tak tam byly nějaké. Francouzské těstoviny. Se sýrem. Za 39, tak to vůbec není špatné. Takže co se týče, tak je to výborné. Osobně, co se týče teďka, co mám rozdívané za seriál, tak je to seriál Tokyo Ghoul. Je to vlastně... Prakticky, když se tak vezme, tak Ghoul je... Třeba, pardon, že budu spojilovat, ve hře Fallout 4, tak je vlastně Ghoul člověk, co se mu v radiaci vlastně jak kdyby roztekl mozek a propadly šílenství. Tady v tomhle seriálu je to trošku něco jiného, tam je to prostě člověk, který jí ostatní lidi. A prakticky nemůže jíst nic jiného. Co se týče pití, to je něco jiného. Může pít černou kávu. A? Což je zábava. Jo. Je to takový seriál, co by neměli se na to dívat ti, co prostě tohle to nesnáší, ale já to v pohodě vydržím a dokonce u toho můžu jíst. Takže žádný problém. Cítím palivé. Od deničky do desítky pálivosti, co mám osobně já, tak bych řekl, že tady tohle kurito je tak na osmičce. Pekelně pálí huba. Ale víte, jak se to říká? Čas je dobré si dát. Něco, co je pálivé.
Pak to je o to, ještě o to více chutnější. Tak jo lidi, uvidíme se u dalšího videa, tak se mějte.